could maybe be Sonic. A tak začneme. Musí tak se mluvit. Stupni si normálně. Jaj, vedle mě. Vedle mě. Ježíš, kam to koukáš? To hodinové připravování. Já chci normální pohled, tak. Tak. Takže čau čau lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tu s Ondrou na Energy Craftu a pro tentokrát ho nechám pozdravit. Ahoj. Bože, ne, nechám toho. Tak a tohle bude vyhlášení, kdo se dostane na náš server Energy Craft. Takže já přečtu vítěze. No vítěze, nebo kdo se prostě dostal. Takže první, teď bude napětí. Kito Gamer Slovakia, je to holka, myslím. No, ona je to jedna, jako by. Prostě jsem dostala jedna holka. Jménem Kito Gamer Slovakia. Takže a druhý, jo, gratulujeme, Ondro řekni gratulujeme. Já taky gratuluju samozřejmě a doufám, že budou pěkný videa vznikat z tohohle serveru. Jo, právě že tahle první, on jí má jako první jako za favoritku, úplně jim jako prostě, já nevím jak to říct, no to je jedno. Takže a druhý se sem dostal, HebyCZLP, takže gratulujeme. Takže já bych ti taky chtěl pogratulovat, říkám ti, protože jsme se tak trošku už taky spolu bavili. Takže prostě gratuluji. Takže a třetí je Cabálek 98, gratulujeme. Taky gratuluju. Takže a čtvrtý Fandas LP, gratuluju. Taky gratuluju. A pátý, můj oblíbenec, Grug Games. Gratulujeme. Jo, takže já bych ještě chtěl pogratulovat celkově všem a doufám, že s nás tady bude dobrá parta lidí a budeme společně tvořit skvělý videa. Jsi zvrátil. Ani. Jo, tak jo, takže my se s váma pro tady to krátký video loučíme, já už jsem trochu tady začala hrát, protože tak vidíte, oh, vlna. Vidíte 28 levelů a nevím, kde bude video první, no to je jedno, já ho budu muset natočit znova. Takže my se s váma loučíme a gratulujeme vítězům, kdo se sem nedostal, takže tomu se omlouváme, ale vážně nám se nezdály moc ty zas tak buď kvalitní videa, nebo jste tam měli toho nějak moc málo, nebo jak to říct? Jak to říct, Ondro? No a jelikož že server taky není prostě neomezený, tak se museli vybrat prostě ti nejlepší. Ale určitě z toho nebuďte nějak naštvaní nebo smutní. Třeba na vás se dostane příště, nebo při dalším náboru, nebo prostě úplně při náboru na jiný server. Ano. A nebo tak prostě nějak. Jo, takže my se s vámi loučíme a příště zase někdy na viděnou. Čau, čau. Ahoj. Ani já tě...